A já začnu úplně aktuální zprávou, protože slovenský ministr zahraničních věcí, pán Juraj Blanár ze strany Smer, jednal v Antálii v Turecku se Sergejem Lavrovem, ministrem zahraničí Ruské federace. Pane Žáčku, o čem to vypovídá? Já jenom možná pro diváky dodám, že o tom informovala ruská ambasáda, ruská strana, slovenská strana se k tomu vyjadřovala až později, nemedializovalo to. Vypovídá to o tom, že po nástupu vlády premiéra Fica nejde jenom o jakousi změnu vnitřní politiky nebo působení na domácí publikum, na domácí voličstvo, ale také se to odráží i v zahraniční politice Slovenské republiky, což nám samozřejmě působí určité problémy v kontextu toho, že jsme členským státem zejména NATO, ale také jsme nejbližším partnerem i v rámci Evropské unie. Když vidíte fotku, kdy si slovenský ministr zahraničních věcí třeba rukou se Sergejem Lavrovem a Rusko mluví o tom, že chce obnovit vztahy kulturní, humanitní, vojenské, vzpomínková oblast. Já si to úplně nedovedu představit ze současné situace, kdy Ruská federace, její ozbrojené síly působí takové zločiny, takové ničení kulturních hodnot na území Ukrajiny, ovlivňuje tím řád po celém světě, budeme se s tím vyrovnávat desítky let, až se situace v Rusku změní, čili dneska bych řekl, že to je jednoznačně předčasné a si nezapadá to do kontextu doby, když většina civilizovaného světa se staví s despektem k Rusku s ohledem na tu situaci, co páchají ruští vojáci ruské bezpečnostní složky na Ukrajině. Děkuju, pane předsedo Vondráčku. Když vidíte zprávy z turecké Antalie a tu schůzku s slovenského ministra zahraničí se šéfem ruské diplomacie a ta slova potom ruské strany o obnovování vztahu, tak kam Slovensko směřuje? Koho podporuje? Já hlavně vůbec nevím, o čem teda mohli jednat. Vždycky musíte trošku vydělit ta vyjádření ruské strany dvěma, třemi, čtyřmi. Prostě oni to zase využívají ke své propagandě. To je prostě něco normálního. Což zjevně dělají, když mluví o obnovení vztahů ve vojenské oblasti. Takže já vlastně nevím, kam to má to Slovensko posouvat, o čem se jednali, jestli to bylo jenom setkání zdvořilostní nebo ne. Nevím, jestli je to ideální v téhle situaci se potkávat na téhle úrovni. Je určitě dobře, když už teda tak někde na okraji nějakého fóra, ne, aby se navštěvovali, ale nemyslím si, že to Slovensko někam výrazně posune. A nemyslím si, že to bylo nějaké setkání, kde by řešili nějaké zásadní věci. A pan slovenský ministr, pan Blanár, potom napsal, bez diplomacie se nedá najít diplomatické řešení a žádné války neskončí. Máme za sebou ten týden, jaký máme projevy pana premiéra Fica, ty jsme slyšeli. On říkal, že nechce podporovat Ukrajinu vojensky, že Slovensko nepošle vojáky. Bylo mi vyčítáno, že ty projevy jsou silně prokremelské. Opravdu není vidět nějaká změna slovenské zahraniční politiky a směřování? Každé volby znamenají nějakou změnu, ale vy jste tam řekla dvě věci. Za prvé bych zdůraznil to, že Robert Fico měl nějaký projev předtím, než odjel na setkání do Paříže, a pak se ukázalo, že měl pravdu. My se tam opravdu bavili o nasazení vojáků NATO na Ukrajině. A pak měl ještě projev ke dvěma letům k tomu výročí ruské agrese. V rámci V4, kam odjel potom, se zase shodli na tom, že Ukrajině je třeba pomáhat a že Rusko je agresor. To je zase výstup toho setkání v Praze. Takže zhruba v těchto mantinelech se pohybujeme. Úplný obraz v zahraniční politice to není. Určitě je to nějaký příklon k nějakému realismu a určitě je to volání potom, aby se ten konflikt vyřešil diplomaticky. Zeptám se úplně narovnou, je to příklon k Rusku? Ne, nemyslím si, že když chcete mír, že je to příklon k Rusku. Děkuji. Budeme se za chvíli o tom bavit, budeme na to navazovat. Jednu důležitou věc jenom pana kolegu. Neříkejme to, že to jsou vojska NATO nebo vojáci NATO. Byly ta diskuze, tak jak tomu rozumím, je o tom, zda některý sice členský stát NATO se sám o sobě nerozhodne a nepošle tam nějakou jednotku třeba na to odminování. Čili tady bychom nespojíme, trošku tím nabíháme na to, co argumentují Rusové, že NATO jde do války. Není to pravda. Budeme tu diskuzi tím směrem. Zkrátka, já to nemůžu říkat celé. Budeme tím směrem vést tu diskuzi. Budu se na to ptát, na slova Emmanuela Macrona i na tu reakci některých dalších zemí. Pane místopředsedo Lochmane, tu schůzku ministra zahraničí Slovenska se Sergejem Lavrovem vyčtete jak? Já to čtu tak, že každý se musí rozhodnout, kam patří. Já jsem se díval na sociální sítě ministerstva zahraničí Ruské federace a tam má pan Lavrov fotky s těmi jednotlivými ministry zahraničí. Tádžikistán, Uzbekistán, Slovensko. A k tomu ta slova, která jsem tady Slovensko citovala. Si musí rozhodnout, jestli chce patřit k té mezinárodní koalici, která odmítá ten brutální teroristický režim, který v Rusku je,
a nebo jestli prostě bude se nějakým způsobem hrát s tím tématem, že jako budou to zlobivé dítě v NATO a EU. Za mě já to čtu tak, že je to zbytečné, že to nepřináší důvěru. Vemme si, že naše zpravodajské služby a zpravodajské služby v rámci NATO sdílí informace ze Slovenskem. I ten projev pana premiéra Fica. Který z nich myslíte? Oba dva, které byly, především na to výročí války, nebo teda invaze Ruské federace na Ukrajinu, tak oba ty projevy i tato fotografie nepomáhá k tomu, aby byla větší důvěra a k tomu, aby se navzájem sdílely informace. To je jedna věc. A ta druhá věc je, když se na to dívám a slyším, že se musí jednat diplomaticky se jedná. Jsou tady jednání, které jsou za námi v Davosu, na Maltě, jsou tu další diplomatická jednání. Dnes jsem ráno byl v kontaktu s náměstkem ministra zahraničí. Ptal jsem se na to, co všechno se dělá. Nicméně Rusko nestojí nyní o mír. Pokud chce mít mír, stačí přestat střílet, stačí zaplatit reparace za to, co dělá, odejít z Ukrajiny a mír máme. Je to pouze na Rusku. Vladimír Putin může skončit tu válku dnes. Děkuji, pane předsedo Fialo. Jak vyčtete tu schůzku slovenského ministra zahraničních věcí, kterou tak velmi, velmi intenzivně potom komunikuje ruská strana? Já jsem teď pozorně poslouchal kolegu Lochmana a přece všichni musíme vědět, že tak jednoduché s tím mírem to není, jak říká pan kolega Lochman, že ti Rusové se seberou a odejdou pryč po tolika letech bojů a tolika letech, tolika investicích ekonomických, zbrojních, zbraňových a podobně, a že se o tom musí jednat. Jo? Ten mír musí chtít. Jasně, já jsem přesvědčen o tom, že ani ze slovenské strany to není žádný příklon k Rusku, ale jsem přesvědčen o tom, že ta diplomacie je opravdu základem politiky. A jestli chcete mít informace, jestli chcete něco vědět, tak s těmi lidmi musíte komunikovat. To je jedna věc. A druhá věc je, pokud máme pocit, že by tam slovenský ministr vynášel nějaké informace, to si rozhodně nemyslím, ale ty informace se vynášejí někde jinde. Podívejme se na pana Scholze, který řekl, že Francie, Anglie pomáhala někde, kde někdo zase řekl, že Německo potřebuje rakety Taurus na to, aby prostě ty takové věci se dostávají do médií a vůbec si nemyslím, že je to věcí slovenského ministra. Ale souhlasím s tím, že bez té diplomacie a bez toho prostě nemůže ten mír být. A teď si jako doopravdy řekněme, jestli i vy ten mír chcete nebo nechcete, když se s těmi lidmi nechcete bavit. Jo? A to já si myslím, že základní informace o tom, jestli chtějí jednat, přece potřebujeme. Pane předsedo, jak vy hodnotíte ty projevy premiéra Fica? Ten jeden, který byl v den výročí ruské invaze na Ukrajinu a potom před tím summitem v Paříži. No, já musím říct, že z velké míry se s tím sotožňuju, protože souhlasím s tím, že ze strany Ruska to byla agrese. Souhlasím. Za druhé, souhlasím s tím, že Ukrajina potřebuje pomoc. Ale i z mé strany, nikoli vojenskou, protože vojenská pomoc přispívá k eskalaci celého toho konfliktu a pokud máme Ukrajině pomáhat, tak humanitárním způsobem, léky a podobnými dalšími věci, ale ničím, co by eskalovalo ten konflikt. Já za sebe říkám, že je to velká hrozba pro střední a východní Evropu a že bych si přál, aby ten konflikt co nejdřív skončil. A čím později skončí, tím víc to bude stát lidských životů, hlavně Ukrajinců, a tím víc to bude velký problém pro Ukrajinu. Kdyby skončil už před rokem, před dvěma, tak si myslím, že Ukrajina na tom byla daleko lépe než dneska. Tak pánové Lochman, potom pan Žáček, vy jste už nadskakovali ze židlí, pojďte reagovat. Velmi krátce, tak já se nedokážu představit, že někdo z nás by nechtěl mír a chtěl by, aby se tady střílelo. Takže předpokládám, pane Fialo, že jak vy, tak my chceme mír. Já tady nemám tu možnost, aby mě poslouchal pan Putin a říkal fajn, pane Lochmane, tak já končím. Tak to nemám. Rád bych to udělal, to nemám. Co se týká Ruska. Víte, Rusko v roce 94 bylo Budapešťské memorandum. Řeklo, jaderné zbraně nám odevzdáte, Ukrajino, a budete mít svůj stát. Ano. V roce 97 dokonce uzavřeli bilaterální smlouvu s Ukrajinou, kde jim řekli, že jsme přátelé, respektujeme vaše území. Ano. Ale ta smlouva je součástí světových dohod. Přesně tak, je to mezinárodní právo. Ale Rusko nezajímá papír, Rusko zajímá to, co je pro něj výhodné v tu chvíli. Bylo i z druhé strany, že Ukrajina zůstane nějakou nárazníkovou zónou mezi NATO. Pane kolego, to není nárazníková zóna. Mezi NATO a Ruskem. A najednou se z New York Times
dovídáte, že tam CIA před 10 lety začala vytvářet nějaké špionážní mise na hranici Ukrajina-Rusko. Pane kolego, Ukrajina je nezávislý stát. Ať ona se rozhoduje, jestli bude v NATO nebo nebude v NATO. Stejně jako my jsme si našli svoji cestu. My jako Česká republika jsme se rozhodli. Vstupujeme do EU, vstupujeme do NATO. My jsme se rozhodli, ať se oni jako nezávislý stát rozhodnou. A Rusko a tím neříká, co musí a nemusí dělat. A co se týká té vojenské intervence, tak kdybychom drželi tu vaši retoriku, nepomáháme Ukrajině z hlediska zbraní, už od roku 2014, kde spojené síly, ať už jsou to NATO, ať už se bojíme o jednotlivých státech, britské a další, tak pomáhali s výcvikem ukrajinské armády. Kdybychom jim nepomáhali, Ukrajina padla, dneska jsme měli Ruskou federaci na hranicích se Slovenskem, co by to bylo pro naši bezpečnost a pro naše občany? Úplně nová realita, kterou nikdo z nás nechceme. Jediné, čemu rozumí Rusko, je síla. Oni nerozumí mezinárodním papírům. Kdyby byly dodržené Minské dohody, Ukrajina by nikdy nepadla, zůstala by samostatným. Pojďme ten váš duel uzavřít. Pane Fialo, vy věříte tomu, co Rusko říká? Jakože nepůjdou dál, to v žádné... Například žádné to je ten slavný už rozhovor s Takem Carlsonem, že nepůjdou dál, že... Ano. Oni to nikdy neřekli, že by chtěli jít dál. Oni tvrdí... Kdo oni? Rusko. Říkají to představitelé Kremlu. Oni to říkali napadnou státy na to. I oni vědí, že je to nesmysl. Když nám hrozí každý den jadernou válkou. Před dvěmi dny ale Putin říkal, máme jaderné zbraně. Já nechci hájit Rusko. Mě Rusko nezajímá, ale zajímá mě střední a východní Evropa. A pokud ten konflikt, to je jednoduchá premisa, bude eskalovat, budeme mít obrovské problémy. Tak děkuju. Mě Rusko zajímá, to, co říká, to, co tam zaznívá. Pane předsedo Žáčku, ruský prezident prohlásil, že na to riskuje jaderný konflikt, zničení civilizace, pokud vyšle některé země své vojáky na Ukrajinu. To opravdu hrozí? Jak vy rozumíte těm slovům Vladimira Putina? Je to vyhrožování nebo opravdu reálná hrozba? Není poprvé, kdy Putin vyhrožuje nasazení jaderných zbraní. Svým způsobem je to reakce na to, jakým způsobem zoufale bojuje jeho armáda, mají obrovské ztráty. Ukrajinci jsou schopni s naší pomocí je poměrně efektivně stále zadržovat a oni se s tím musí vnitřně vyrovnat. Je to jednoznačné i různé utajované mobilizace. Válka nesměřuje k tomu cíli, který Putin chtěl. On na základě informací, které neznáme, si myslel, že to bude otázka několika dní, možná jednoho, dvou týdnů. To se mu nepodařilo. Spojil svět, rozšířil NATO. Čili musí přehodnocovat svoji taktiku. Pokud víme, abychom se dostali k tomu jednání o jaksi míru, tak Rusko nestojí o to, aby u toho jednání, u toho stolu byla Ukrajina. A to si myslím, že nemůžeme připustit. Nemůžeme připustit s našimi historickými politickými zkušenostmi další Mnichov z roku 1938, kdy se jednalo o nás bez nás. My víme, co to znamená a jak to dopadne. A pokud bychom přistoupili a pokud by i velmoci přistoupili na ta jednání, tak co by to znamenalo? Znamenalo to zbourání mezinárodního řádu, obrovskou nejistotu a rozhodně ne stabilitu nebo to, že by Rusko dosáhlo svých cílů. Ono má expanzivní imperiální, neví, kde má své hranice, čili my se prostě toho musíme obávat. Děláme v rámci na to také všechno pro toho, abychom ho odstrašili. A na druhou stranu musíme pomoci Ukrajině, protože pro nás by to znamenalo do budoucna obrovskou hrozbu, ať už s Putinem Rusko nebo někým horším po něm. Čili jinými slovy, podle vás jedině Ukrajina se musí říct, v jakých podmínek je schopna nastavit. Já se domnívám, ona musí přijít s tím, co je pro ní přijatelné. Samozřejmě maximální varianta pro nás všechny by byla, kdyby se podařilo obnovit celou svou svrchovanost. Včetně Krymu. V tomto smyslu, kdyby včetně Krymu, v tomto smyslu by bylo samozřejmě vhodné, aby ruská vojska se vrátila zpátky za své hranice. Ale když si to vnímáme, ten konflikt, který trvá dneska už třetí rok, tak co by to znamenalo? Skončí ta válka tím, že by Rusko ustoupilo své hranice? Určitě by to znamenalo nějaký otřes Rusku. Určitě by to neznamenalo, že by ten imperialismus ruský se zmenšil, čili my vlastně ani nevíme, jak ta válka přesně skončí. Rozhodně přijdou slovu diplomati, ale v nějaké chvíli, kterou si určí ukrajinská strana, a ne kterou my tady můžeme od stolu. Jednu věc. Krátká reakce, potom jdu panu Vondráčkovi. Ale my přece musíme modelovat. Tak mi teda řekněte, jak ta válka skončí. Podle mě jsou jenom dvě možnosti. Buď bude eskalovat do jaderné války, to nikdo nechce, ani Spojené státy, ani Rusko, ani nikdo, a nebo skončí mírem.
Nebo ještě nějaký, podle vás, nějaký jiný model, jak by ta válka mohla skončit? Samozřejmě, i to, co si říkáme v delegaci NATO, v níž nemáte zástupce, v rámci těch diskuzí, teďka nedávno jsme měli jednání v Bruselu, se říká samozřejmě, to odstrašení musí směřovat tomu, aby Rusko se úplně zbláznilo a nenasadilo jaderné zbraně za prvé a zároveň, aby neeskaloval ten konflikt někam jinam. Ale součástí toho pro nás je jednoznačná i vojenská, nejen humanitární podpora Ukrajiny. Kdybychom tam posílali jenom humanitární pomoc, jenom lékařské vybavení, tak to nezastaví ty ruské vrahy. Tak děkuju, pane Vondráčku. Váš předseda Andrej Babiš, bývalý premiér, tento týden ve sněmovně navrhoval, že by v Praze se mohl konat mírový summit. To je i vaše představa? Je to reálné podle vás? Něco navrhl. A já myslím, že to není poprvé, že to říkal už před prezidentskými volbami. A je škoda, že se konají v podstatě válečné summity, kde řešíme nasazení vojska a řeší se málo ty mírové. Vynaložila se teď obrovská energie, já to nechci zpochybňovat, pozor, na dodávky munice na Ukrajinu. Je to česká iniciativa. Něco, co má dělat teda spíš Evropská komise, když teda svým způsobem do toho tu Ukrajinu natlačili. Ale kdyby se stejná energie věnovala souběžně na nějaké mírové řešení, nějakou mírovou konferenci a mělo by to nějaký výsledek, tak by to dávalo větší smysl. Promiňte, jak si to představujete, protože Česko je jednoznačně na straně Ukrajiny, my nejsme neutrální zemí v tom konfliktu, podporujeme je jako jedno z nejvíc zemí v Evropě, ať už v pomoci té vojenské, tak v pomoci humanitární. Je to vůbec reálné v diplomaci? To je tak velký konflikt, že skoro neexistuje neutrální země. Kdo je neutrální země? Kazachstán se snaží být neutrální zemí. Kdybych postupoval touto logikou, tak nikdy neskončila studená válka. Vždycky se o míru jedná s nepřítelem, nikdy s přítelem. Prostě ta diplomacie je o tom, že se bavíte i s autoritářskými režimy. Prostě my máme jsme někde ukotvení, jsme členský stát NATO, a když se to uzavří ten mír, tak se přece musíte bavit právě s tím Ruskem. Nemůžete se bavit někde a nepozvat je, stejně tak nemůžete nepozvat Ukrajinu. Doteď ale platí ten dekret prezidenta Zelenského, že nebude jedna s Ruskem. To je trošku komplikace. Řekl, že by si teď už dokáže připustit, už řekl, že si dokáže představit mírovou konferenci a má nějaký mírový plán, má nějaké požadavky. Obecně vnímám, že se posouvá i ta veřejná debata v zahraničí, u nás až tak ne, směrem k nějakému mírovému řešení. Teď nedávno jsem byl v pořadu, byl tam kluk 17letý z Ukrajiny, bavili jsme se o tom, jak má babičku vlastenku, prostě chtějí, bojují za nezávislost Ukrajiny a zároveň sám připouští, že to jinak než diplomaticky skončit nemůže. A jedna reakce, tady zazněla věta, až to určí Ukrajina. My bychom ale tomu taky něco měli říct, tak kdy to určí, kolik ještě mrtvých, tak až bude dalších 50 tisíc mrtvých, už bude čas na mírová řešení. Ta mírová řešení prostě mají, ta jednání mají probíhat průběžně stále. A ne až. Počkejte, budete reagovat, pane Vondráčku, je pro vás přijatelné čas, nějaké teda řešení, kdy si to neurčí Ukrajina, protože Ukrajina prokázala tu obrovskou odvahu a umírají tam ukrajinští vojáci i ukrajinští civilisté, jsou odvláčeny děti do Ruska, dějí se tam nikdo obrovské ne, lidské tragédie na straně, že ta válka je v Ukrajině. A určitě Ukrajina dostala úctyhodného výsledku zničení. Určitě s tím ruská strana nepočítala, ale vy se bavíte o něčem jiném. Na mě se mračila paní redaktorka jedna, když jsem na začátku toho konfliktu v únoru 22 řekl, že klíče od konfliktu do značné míry drží Spojené státy americké. Já si to myslím pořád. Já si pořád myslím, že Ukrajina je v takové pozici, že vlastně není schopna bez podpory samostatné existence i ten stát. No a něco možná rozhodnou opravdu americké volby americké. Nepředpokládám, že ty ruské, které se taky blíží, ale neustále a na Ukrajině volby neprobíhají. A nebudou. Otázka, jestli je to, co se koná v Rusku, říkat volby, nechám vyset otázku ve vzduchu, pane Lochmane. To měl tři reakce. První, neříkejme, že se mírově nejedná. Máme tady OBSE, jednu z organizací, kde probíhá jednání, včetně ruské delegace. Je tu několik jednání, kde se snaží najít diplomatické sbory řešení. Bohužel,
Rusko nechce v danou chvíli mír. Prostě nechce. Je to přece o tom, jak to vypadá na tom válečném bojišti. A jestliže oni mají pocit, že mají stále převahu, že se jim povede prorazit ukrajinská linie, no tak vyjednávat nebudou. To je první věc. Druhá věc, se zaznělo tady několikrát odstrašení. To si myslím, že je velmi důležité. A řekněme si na rovinu, že naše odstrašení jako evropské komunity selhalo, protože pokud by se Putin bál toho, co se stane, když zaútočí na Ukrajinu, tak na ní nikdy nezaútočí. Naše odstrašení jako NATO, jako společnosti NATO selhalo, to je potřeba si říct. My jsme nedokázali Putina udržet to, aby nezaútočil na Ukrajinu. A je velmi dobře, že nyní jsme mnohem silnější a že nyní NATO říká, je tady červená linie, to je Article 5, to je tady ten paragraf 5. A jakmile překročíte hranici státu, který je v NATO, my jsme obraná aliance a my ho budeme bránit. To je hrozně důležité. A poslední věc, mírová konference. Jak já říkám, probíhají mírová jednání, bohužel se nevede najít konsenzus. A druhá věc je, já jsem slyšel pana předsedu hnutí ANO, jak navrhoval ten bod na plénum sněmovny. Bylo to něco ve způsobu, proč Fiala nedělá mírovou konferenci v Praze. Já jenom přemýšlím, jak by z toho vypadalo. Tak Rusko nechce Ukrajinu u toho stolu, takže bychom pozvali Putina do Prahy a Lavrova, ať si jdeme povídat s dalšími evropskými lídry, jak to dopadne. To, co my jsme zažili jako republika, ten Mnichov s 39., tak bychom udělali jim, protože jim budeme říkat, my vám přece přidáme na zbraně, už nechcem dál. Jenom přemýšlím, jak by to asi vypadalo. Takže tohle by se stalo a vidíme, jaký byl následek Mnichova 38. Takže toto řešení nedává smysl. Já souhlasím s tím, že možná mnoho nám ukáže volba v Americe prezidenta, ale současně, co nám to říká o Evropě a o bezpečnosti Evropy, my musíme být připraveni na to, že jako Evropa se dokážeme bránit tomu, že Putin si řekne, já jsem vyhrál Ukrajinu, půjdu dál. A toto musíme udělat a to je teďka naše role. Pane Vondráčku, potom pan Fiala a potom přijedu k vám. Já pokusím být maximálně stroji k vašemu popisu mírové konference. Moje maminka měla nad stolem vždycky napsáno, kdo chce hledá způsoby, kdo nechce hledá důvody. To jsou prostě naprosto irrelevantní argumenty. Za druhé chci upozornit, že existuje pořád usnesení Poslanecké sněmovny, kde vyzýváme vládu, aby vyvinula maximální úsilí k diplomatickému řešení a k nalezení mírového řešení. To usnesení pořád platí. Řekněte mi, co tato vláda za poslední rok pro to udělala. Mírová konference by byla přímo výrazem tady této snahy. A třetí jsem si nenapsal, tak jsem to zapomněl. V pořádku, pan Fiala chtěl ještě reagovat, potom dám prostor pánům z vládních stran. Jo, já jsem chtěl reagovat přímo na pana Lochmana, a teď jsem taky už v té spleti myšlenek zapomněl, co jsem mu chtěl říct. Jo, k té Ukrajině. Je potřeba udržet myšlenku. Souhlasím, že Ukrajina u toho stolu musí být, ale já jsem přesvědčen, že hlavně by k tomu stolu si měli sednout Rusko a Spojené státy. A Rusko tím říká, že Spojené státy řídí celý ten konflikt na Ukrajině za tu ukrajinskou stranu. Ale souhlasím s vámi, že Ukrajina u toho stolu musí sedět. Pane poslanče Žáčku. Já si nedodu představit, že by Putin nebo kdokoliv z tého vrchušky byl tím partnerem, s kterým by se dala udělat ta diplomatická dohoda. Kdo by mu věřil, že válka skončí? Kdo by mu věřil, že už nemá žádné ambice vůči Ukrajině či dalšímu státu? No vůbec nikdo. Teď on tou válkou prokázal, že je tím partnerem, který řeší vztahy mezi státy, mezi národy, takovým způsobem, který jsme si mysleli, že je v 20. století a v takovém rozsahu, že jsme si mysleli, že už takového nic neexistuje. On narušil ten řád. Jehož předchůdci i v rámci Sovětského svazu, ať byl jakýkoliv, vytvářeli po roce 45 na základě té šílené druhé světové války. A my jsme v situaci, s kým to chcete jako domluvit. Čili tady může i varianta, kdybychom šli vaší cestou, kterou vy říkáte, čili nepodporovat Ukrajinu. Že teda ruská vojska budou u slovenských, maďarských, rumunských hranic a polských hranic, čili budou blíže, budou nás bezprostředně ohrožovat. Ty náklady toho by byly obrovské na naší straně a nemusel by se svolávat konference, nemusel by se podepisovat mír, že? Tak tohle říkáte. Dobře, já ne, a když vám připomenu, jak vlastně se vyjadřovali i Američané. Američané přece v těch prvních dnech války toho chtěli odvést prezidenta ukrajinského
z Ukrajiny. Čili zase nemůžete říkat, že to všechno je tak, že by řízeno, není to řízeno, určuje ty pravidla hry. Putin a demokratický svět, včetně Ukrajiny, se prostě jenom brání. Pane, já vám naprosto, pane Fialo, ale zaznělo tady několikrát Spojené státy, že možná nastane velká změna i v přístupu k Ukrajině. V kongresu vázne ta pomoc pro Ukrajinu, ano, ano. To tam prostě visí, není to projednáváno, republikáni to blokují, není vůbec vyloučeno, je to dokonce pravděpodobné, že Donald Trump bude za republikány kandidovat a že má šanci stát se americkým prezidentem. No. Co potom čekáte, pane předsedo? Já čekám a takto si interpretuji jeho slova, která říká samozřejmě jeho přiměřeně jeho stylu v rámci teda toho předvolebního boje s dnešním prezidentem Bidenem. Říká Evropě, okamžitě dorovnejte to, co jste slíbili už v Walesu ještě předtím, než já byl prezidentem, do společné kasičky na společnou obranu, protože to je věc, která může odstrašit jakéhokoliv protivníka. Tím, že nejsme schopni řešit tu válku na Ukrajině, tak zvedají hlavy prostě jiné další autoritativní síly. Podívejme se, jak Čína velmi pečlivě sleduje, jak Západ podporuje nebo nepodporuje Ukrajinu a jakým způsobem musí vyvažovat zejména teda Spojené státy americké v rámci Indo-Pacifiku. Jejich případné ambice vtrhnout na Tajvan. Bavme se o tom, co se děje v Africe, kde zase Rusko a Čína mají své dlouhé prsty a jakým způsobem se snaží Evropě tím to hrou s migrací, těm přes ty puče a tak dále, tím, že se tam jde o strategické suroviny, nám tu znestaní tu pozici. A tohle bychom měli vnímat, měli bychom být, jak si na výši doby, ukázat tu sílu té Evropy, zatím neukazujeme. A takhle bych četl i to, co on nám vzkazuje, myslím tím prezidenta Trumpa. Děkuji. Než přejdeme dál, ještě pane Fialo, byste říkal, pokud Trump bude prezident, bude konec války, kde bere tuto jistotu? Sám Trump to říká na těch svých volebních mítinzích a říká to tak jako tím způsobem, že pokud budu zvolen prezidentem Spojených států amerických, ještě než dojdu do Bílého domu, tak vám garantuji, že bude konec války na Ukrajině. To je to předvolební kampaň. Donald se nám říká, že do 24 hodin je válka skončená, ale proč tomu věříte? Je to podpořeno i republikány, kteří prostě už nechtějí dávat žádný peníze, nic nechtějí dávat na Ukrajinu. Konec konců to blokují v kongresu, to všichni víme, takže to je prostě jedna skupina obyvatel, oni jejich voliči také chtějí, aby se Spojené státy soustředili na vlastní občany, ne nikoliv na Ukrajinu. Takže z toho já dedukuju, že prostě ten konflikt na Ukrajině by určitě skončil. Jednu komentář jenom, když toto udělali Spojené státy naposledy, to znamená, izolovali se od Evropy, tak to byla první a druhá světová válka. To nám říká historie. A to, že říká prezident Trump bývalý, že já přijdu a do 24 hodin to bude vyřešené. On říkal plno věcí, jako že třeba byly zmanipulované volby a všechny ty soudy prohrál. A poslední poznámka. Jenom si řekněme, co se stane, kdyby se dojednal mír. Má Ukrajina jistotu, že už Putin na ně nevystartuje o 5 let později, tak to udělal po Krymu. Nemá. Proto pomlám se, k čemu to povede? Buď to musí vstoupit do NATO, anebo budou mít tendenci Ukrajina, že si pořídí vlastní jadernou zbraň, aby měli ostrašení, protože už žádnému papíru, který s nimi uzavře Rusko, nebudou. Omlám se chviličku. Tak už žádnému papíru nebudou věřit. A jenom co to znamená pro Českou republiku? Můžeme se obávat další vlny uprchlíků a bude nás to stát mnohem větší peníze. Ale proto my nyní říkáme, dělejme s tím, kolega říkal, že by Rusku nikdo nevěřil teď v této době, ale bez těch diplomatických jednání, bez toho, aby jsme se někam posouvali, nemůžeme jenom říct, že jim nevěříme. Musíme se někam posouvat, aby jsme došli do něj, aby tady byl mír, aby to neohrožovalo střední a východní Evropu. Rusko to je rozumí síle, to je to, čemu rozumí. Řekl jste tam jeden dobrý termín, co je v českém zájmu. Určitě není v českém zájmu neustálá válka na Ukrajině. Doplňte si do toho názvosloví místo válka jatka a pak se zhodneme, že snad nějakým způsobem to musíme to minimálně přerušit. On má pravdu, saský premiér, když říká, každý den bez střílení je dobrý. Ale